myslíte mě? Myslíte mě? Myslíte mě? Mě? Dobře. Tak teď už se určitě slyšíme. Dobrý den, pane prezidente. Já navážu na předcházející dotaz. Chci se zeptat, jestli budete kandidovat i v dalším volebním období. Stačí mě odpověď třeba ve formě kvízu. Dávám 4 možnosti. Za A ano, za B ne, za C nevím, za D neodpovím. Děkuji za odpověď. Platí C, já tedy nevím, vím.